Dnes máme 21. května 2020. Po noční bouřce tady máme v lese první letošní houby. Vidíme, to jsou... To je hřibkovář. Je první letošní hřibkováře. Hned vedle máme další. Je zatím takovýhle dva kousky. První vlašťovka. Tak. Další krásný kovář. Tak ono nic jiného zatím neroste. Takhle to vypadá na začátku sezóny. Máme takovýho menšího. Má tady i hostitele. Hned plzáka. No ale je to nádherný. Krásně to voní. Tak to... Máme radost, takovýhle májový hub. A ten je trošku okousaný už od slimáků. Ale taky dobrý. No, tak se zadařilo dneska. Tak to je úroda. Tady máme dalšího. Dalšího prvomájovýho kováře. Krásný to zbarvení, červený, úplně nádherný. Jak vyles ještě není tak jako tmavý od sluníčka. Jak to bylo na něm to listí. No. Paráda. Tady máme takový starší kousek. Ten už má prohlou hlavu od toho sluníčka. Ten už je tu několik dní. Ale to bude taky dobrý. Máme další dva krasavce, kteří se tady vyhřívají už na sluníčku. Můžu se na ně podívat zblízka. Jo. Krásný hřibkovář. Máme toho druhého. Krásný čistý houby, nový, úplně nový čistý houby. Tady máme dalšího kluka. Takže takovýhle další krásný. Kovář. Tady máme další kousek. Jo, tak ten už je parádní. Krásný. Takže tohle je výsledek nějaký hodinový procházky v lese, samý hřiby kováře, pravděpodobně jim pomohl ten déšť, prudkej liák, který byl v noci. Takže uvidíme, jestli to začne konečně v těch lesích aspoň trošku růst. Takže zatím nashledanou.